Rozhovory v plné délce, podcasty i časopis. To všechno a ještě mnohem víc můžete mít. Jděte na www.podporujudvtv.cz Už mi není 20, tahne mi na 50. ne, leco jsem zažila, ale z mnohého jsem se poučila. A tamto je dívka plná energie, bez starosta, téměř naivní. A teď tu sedí osoba, která je o něco sebejistější, menší extrovert, klidnější, více zkušená, starší. Tu polohu z ESA jste musela tenkrát nějak uměle, nemyslím to nějak, jako ne, ne, přirozeně já stavět, jestli to byla herecká poloha, anebo ne. jestli to šlo úplně z vás. Ne, ne Protože tak... vy jste byla velmi mladá v té době, ale... Ne. Občas mluvíte o tom, že jste, že jste měla v sobě smutky v té době. A měla, ale to vlastně nastalo až teprve s tím, jaký uh, boom SO způsobilo. Tak tam, uh, a myslím, že je to přirozený jev, že jsem se začala zavírat. Že najednou ty, ty přirozené věci a projevy mladého člověka najednou byly součástí té image. A byť byly moje vlastní, tak já jsem ale v soukromí začínala být více a více uh, smutná. Mhm. Mm No, vy jste i dnesu později řekla: Postupně se ze mě stala dívka, se kterou jsem se musela po odchodu znovu trochu seznámit. Uhum. Uhum. To, mě, to mě zaujalo. Jak, jak se tohle stane? A ono je to přirozený, protože ten, ten úspěch veliký, který přišel s SM, ten obrovský zájem a. Já jsem vlastně najednou začala fungovat jako taková ikona teenagerů. Vám to... bylo 20, když jste začínala? Ano. A nikdo mě na to nepřipravil. Já jsem vlastně nevěděla, co všechno s tím úspěchem přichází, co musí člověk obětovat, jak na sobě pracovat, jak se s tím vyrovnávat. A to stále v té době nebyl třeba internet. Ale pořád se člověk setkával s nějakým hodnocením sebe samotného. A když nejste plně ukotvená, tak samozřejmě vzniká určitý zmatek. A já jsem neměla tu tendenci jako růst a, a získávat maníry a být nafrněná. Já jsem měla naopak tu tendenci jít dolů. Takže mě, mě mm -hmm. to jako lámalo spíše, než že by mě to v egu posilovalo. Vy jste odešla po pěti letech? Tak nějak, no. Za těch pět, pět let, let, tedy byl to najednou někdo úplně jiný? Někdo, s kým jste se musela, jak jste říkala, tak trochu seznamovat znovu? Pět let je dlouhá doba. A vylezly určitý moje uh, osobní, vnitřní potíže, uh, zádrhely, šmodrchance, který bylo nutné pojmenovat. Ani Taky to asi souvisí s tím přijetím, o kterém jsme jednoznačně, mluvili na začátku. Jednoznačně. Co tedy vás v životě nejvíce ovlivnilo? Taky se to možná nedá říct jako jedna věc. To je krásná otázka. Co mě nejvíc ovlivnilo? A tenkrát bych řekla, že asi mě nejvíce ovlivňovali lidé, ale teď se to proměnilo. Teď bych řekla, že nejvíc sama sebe ovlivňuji já, protože já pojmenovávám věci. já ovlivňuji do určité míry svou mysl, čemu budou věnovat pozornost. Takže byste řekla, že jste se stala vědomnější. Rozhodně. Rozhodně. A v tom být vědomá je tedy pro vás ten hlavní nástroj toho, aby člověk pod nejrůznějšími těžkostmi nepadal dolů? Já si myslím, že ta vědomost je víceméně jako určitá odměna. Že to není jako samozřejmý. Mm -hmm. Že je to určitý proces. Násilně asi se k tomu člověk nedopracuje, ale spíš to vnímám jako odměnu, tu vědomost. To, to být vědomí. Ano. No a co vám temné časy vzali a co vám dali? To je hezký, No nevzali mi nic. Nevzali mi nic. V, díky tom Bohu. Součtu, nebo ano, v, konečném, v tom konečném součtu, nebo v konečném přesně máte tak. Před sebou samozřejmě a možná, kdybychom spolu ale... přesně tak mluvili za, za 30 let, tak věci budu hodnotit jinak, uh -huh. ale v tuto chvíli, mám-li je hodnotit, tak děkuji Bohu, že mi nebylo odebráno to, to nejcennější a syn a, a mé zdraví, a že jsem mohla lecos napravit pamatujete si dobu závislosti přesně ve všech detailech a nebo jsou to spíš útržky a mlha. A já jsem přesvědčená, že si to pamatuju. že si to opravdu pamatuju přesně. Jste za to ráda, že si to pamatujete přesně. Nebo je lepší ta mlha? Ne, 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 ne. Uh, pro pro zdravý běh života rozhodně je fajn si ty věci pamatovat. Hmm. A nikdy na ně nezapomenout. A prošla jste si někdy třeba krok za krokem tu cestu zpátky, která tady vedla na dno? Čím byla dlážděná? Proč se to stalo? A nevím, jestli jsem to ještě dost správně a přesně pojmenovala, ale rozhodně mohu říct, že za to nemůže nikdo, kdo tehdy se pohyboval v mém okolí. Protože to je jeden ze základních kamenů, který já považuji za úspěšně položený kámen abstinence přímo tu vlastní odpovědnost. Byla to má chyba, byla jsem mladá holka, příliš mnoho věcí jsme tenkrát o této problematice nevěděli a já jsem prostě udělala špatnou věc. To je celé.